Zdravím přátelé, máme tady konec roku a je čas na nějakou rekapitulaci. Všem vás moc děkuji za přízeň, kterou jste mi zachovali. Jsem strašně moc rád za každý odběr, like a komentář. Doufám, že má videa vám pomohly při vašich stavbách, trošku vás inspirovali. A pokud budete mít nějaký dotaz, klidně mi napište, rád odpovím. Za mnou vidíte, co nás čeká na začátku příštího roku a já se tady jdu pustit do dokončení MIGu 21. Přeji vám hezký nový rok a hodně úspěchů v novém roce 2026. A už se moc těším na viděnou u dalších videích. Opatrujte se.